že my jsme dnes vlastně po listopadu bez českého průmyslu. My jsme měli mohutný průmysl. Všechny ty ČKD, Škodovky, Žďasy, brněnská aglomerace, TOSy, Tesly, závody průmyslové automatizace, to jsou desítky závodů, Uničovy, to by člověk vyjmenovával, a to byly závody s 5, 8, 10, 3 tisíci zaměstnanců. A to všechno z té mapy prakticky zmizelo. Na nejvýš jsou to pronajaté prostory pro nějaké dílničky, kde někdo něco kutá. Něco zmizelo i ze střechou, jako Dříň Kladno, což byl nejmodernější závod na ušlechtilé oceli v celé Evropě a byl nově postavený. Tak to si rozebrali, jak víte, bezdomovci ze střechou a to zařízení bylo prodáno do šrotu. Ale to je skutečnost, že dneska 80, možná 85% našeho průmyslu je v rukou zahraničních. Je to celé bankovnictví, celé pojišťovnictví, je to prakticky celý vnitřní obchod, všechny ty supermarky a toho je víc. Ale to neznamená jenom nějaká prostě taková nostalgie nebo to, že už nám to nepatří. To je problém, že my musíme dnes platit do zahraničí takových už 200 miliard dividend těm zahraničním vlastníkům, což podívejte, my pláčem, že máme, pan Kalousek naříká 60 miliard dluhů splácíme a všichni jsou s tím fascinováni, nespí, že budou i děti zadluženy. To, co platíme do zahraničí jako dividendy, je třikrát tak velké. To bylo 180 miliard, roste dnes na řád 200 miliard. O to je prakticky o 10% je nižší použití našeho celkového produktu, protože musí jít za hranice. Takže to zase nechci rozebírat, ale řekl bych, že tento stav, kdy nemáme svůj průmysl, své bankovnictví, své další služby, kdy musíme za to dost tvrdě platit, kdy mnohdy se to spojuje tak, že kvalifikačně málo náročný průmysl na našem území zaměstnává nekvalifikované zahraniční dělníky a my na to koukáme. Nám zbývá jenom ta správa justice, vězeňství a podobně, s tím občas nějaký vězeňský psycholog se dostane do školství, ale tohle prostě spravujeme, aby ta země vůbec žila, ale z čeho my vlastně budeme dál žít, i s rizikem, že ti pánové to jednou seberou a zvednou kotvy a půjdou někam dál na východ, tak to je, myslím, velmi neblahé dědictví, které bylo odstartováno listopadem. Mě potkává spousta lidí starších, snad kvůli těm vlasům si mě pamatují a říkají, pane Komárek, my bychom podruhé těmi klíči necinkali. Tam se proč, říkají, no pro boha, v čem to žijeme, to je české Palermo, to je korupce, to jsou úplatky, to je prostě strašně zlé. Tak jim vysvětluju ne a vysvětluju znova, že ten listopad bych šel znovu do toho, že byl skvělý, že jenom by to chtělo teď se pořád k tomu vracet, posilovat se, věřit i to, že tato vláda je provizorní, věřit to, že to přejde, že ten národ se schopí a že ten listopad, ten jeho odkaz tady bude s námi na pořád. Děkuji.